Cítím poprvé pod vedením Martina Blahuty, takže mu přejeme jako kauči vše dobré, aby opravdu ta jeho jedenáctka přinášela radost všem a hlavně našim fandům v Dobraticích. I trojice rozhodčí na našem hřišti, jako hlavní dneska povede utkání pan Marek Žáček. Jeho asistenty na čarách budou pánové Radek Pobořil a Martin Chýlek. Takže letem světem sestavy týmu. Hosté z Vratimova nastupují v této sestavě. Číslo 1 Kubala David, 2 Stuchlík Robin, 4 Lukáš Martin, 5 Kašuba Martin, 6 Skoupy Patrik, 7 Klejnot Ondřej, 8 Pohlutka Jakub, 9 Svěnčík Marek, 10 Pařenica Radim, 14 Kaduch Tomáš a 16 Pešek Radim. Připraveni budou s trojkou Drozd Roman, 11 Tříska Stanislav, 12 Hudeček Tomáš, 13 Pešek David, 15 Tříska Aleš, 17 Tříska Tomáš a 20 Svatoš Vladislav. Vedoucím týmu je pan Vladan Pražák, trenérem Jiří Hořínek. Domácí té Dobratice nastupují v této sestavě France Pohlutka Martin, všichni budou hrát dvojka Lísek Patrik, 4 Skotnica Ondřej, 5 Gongol Petr, 6 Bela Patrik, 8 Škola Vojtěch, 7 Klesňák Lukáš, 9 Celsidis Marian, 17 Somr Lukáš, 21 Tobiáš Dominik a 25 Klesňák Ivo. Připravení s trojkou Kohout Alexander, 10 Brtlíček Tomáš, 11 Břitina Adam, a 23 Tomáš Světlík. Vedoucím týmu je pan Lukáš Ševčík a trenérem, jak jsem říkal, Martin Blahuta. Thank you.
proudu, vole. Pojď. Pojď! Ty vole! Devátá minuta a hráč číslo 9 Vratimova Svěnčík dostává hosty do vedení. Ta utkání to je do Vratice FC Vratimov 0-1. Я хочу, чтобы ты думала так.
Thank you.
Kameraman, hoj! Tak, co bym zabieram? Thank you.
28. minutě. První žlutá karta v utkání pro hráče hosti s číslem 7 a tím je Ondřej Kleinot. Přitáhá třetí minuta střídání v týmu hosti. Postupuje hráč číslo 8 Jakub Pohludka. Místo něj přichází hráč číslo 17 Tomáš Číska.
skončili ti zlaté časy. Ta šestá minuta, posledou do vedení, už o dvě branky, autorem gólu Radim Pešek. Maro.
Maroš. Neradím. Já jim jenom tleskám. Dobrý balón, Paťo, jeďte. Thank you.
Pane, vyhneš ti na kozory. Dani, stavni to na střed. Bien.